Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends. Těch nejzajímavějších zpráv za poslední půl týden pro všechny ty, kteří nám neberou práci. Ale že by někdy v budoucnu byli i AI konzumenti. Víc čísliček, tady intensifies. Dobrá, vrhneme se na to, tento díl se budeme zabývat obdobím od středy 31. ledna do neděle 4. února. Jsou tu výsledky soutěže vtipných fotografií z přírody za rok 2023. Nejlepší byl tento klokan, jak hraje na vzdušnou kytaru. Další oceněné byly třeba tento opičák ukazující vpravo, hádka mezi ptáčky, nebo třeba tato hrdlička v Crashi. Cenu za nejlepší video si odnesl málo otužilý tučňák. Opustil nás velice známý akční herec Carl Weathers, stvárnil zejména Apolla Creeda z filmu Rocky. Mohli jste ho znát i ze snímku Predator nebo seriálu Mandalorian. Zemřel také namíbijský prezident Hage Geingob. Před několika týdny mu zjistili rakovinu. Lékař z dispečinku odmítl poslat sanitku pacientovi, protože ve stavu velkého vytížení usoudil, že to za to nestojí. Muž následně zemřel. Soud dispečerovi uložil pokutu 130 000 korun. Vyšší trest nebyl kvůli velmi kladnému hodnocení obžalovaného zaměstnavatelem. Pokud mladší diváci doufají, že zákaz domácích úkolů brzy přijde i do našich končin, budu vás muset zklamat. Čeští politici jsou názoru, že na rozdíl od Polska naše děti tráví u domácích úkolů téměř nejméně času z vyspělých zemí a že by to měla být odpovědnost ředitelů, protože ti ví přece mnohem lépe, co je pro studenty lepší. A tak za rok a půl budou volby do sněmovny, tak si můžete zvolit nějaké poslance, co to zařídí. Jo, počkej, vy vlastně volit nemůžete. Německo zlegalizovalo domácí konopí. Od 1. dubna THC půjde ze seznamu zakázaných látek a od 1. července si budou moci lidé založit pěstitelské klubíky. Samozřejmě jen pro dospělé. Sorry, děti z Karlovarska. Joe Biden nakonec bude zřejmě hlavním demokratickým kandidátem pro prezidentské volby v Americe. S přehledem vyhrál první primárky v Jižní Karolíně. Vypadá to, že bude repete proti Trumpovi. Spojenci Donalda se ale bojí momentálně až astronomické popularity zpěvačky Taylor Swift. A v minulých volbách podpořila Bidena a pokud to udělá znova, vyhlásí prý svatou válku. Už teď podezřívají demokraty, že rignuli fotbalovou ligu, aby se jí přítel Travis Kelce dostal na Super Bowl, Taylor dostala radost a za to je podpořila. Farmáři protestují proti špatným podmínkám už skoro v celé Evropské unii. Policie sem tam nějakého zatkne za to, že už dělá až moc velký bordel, ale francouzský prezident Macron jim dal za pravdu. V Evropě je potřeba pro zemědělství nějaká reforma. Balíček pomoci přes 1 bilion korun pro Ukrajinu byl konečně na summitu EU schválen. Očekávalo se, že maďarský premiér Orbán bude zase dělat drahoty, ale nakonec to byl zřejmě nejkratší unijní summit v historii. Orbánovi totiž bylo pohroženo, že pokud bude dál otravovat s tím vetem, tak mu to právo seberou a peníze z unijních fondů taky. Andrej Babiš je nešťastný. Ukrajinský nezávislý web Texty ho přidal na seznam bakterií ruského světa po boku předních českých dezinformátorů nebo Aleny Schillerové. To je ta touha žít v míru, no. Ukrajincům se podařilo zničit dronem další plavidlo ruské černomořské flotily, a to raketovou korvetu Ivanovec v hodnotě přes 1 miliardu korun. Napříč ukrajinskými obrannými liniemi se ale šíří nejistota, protože rozkol mezi prezidentem Zelenským a uznávaným náčelníkem generálního štábu Zálužným už dosáhl kritické meze. Šíří se informace, že vláda Ukrajiny má v plánu Zálužného odvolat. Jediný kandidát na ruského prezidenta, který je otevřeně proti válce na Ukrajině, Boris Naděždin, samozřejmě se svojí přihláškou narazil. Místopředseda ruské volební komise ho nařknul, že má mezi podpisy už dávno zemřelé lidi. Naděždin jim vzkázal, ať si zavolají vymítače. Pravděpodobně ho projít nenechají. Za to ale mají teď seznam lidí, což jsou zřejmě proti válce. Putinovi čajové konvice asi pojedou naplno. K tomu, jak je Putin vyčuraný a paranoidní, tak by mě vůbec nepřekvapovalo, kdyby Naděždina nastrčil on sám, aby na ty lidi přišel. Rusko nedávno prohlásilo LGBTQI+ za extremistické hnutí, takže není divu, že sebrali dívku na ulici za to, že měla duhové náušnice. Spojené státy americké přišly se svojí odvetou za útok na základnu v Jordánsku, který si vzal životy 3 amerických vojáků. Armáda USA udeřila na různé vojenské cíle pro iránských skupin v Iráku a Sýrii. Ty si vyžádali nejméně 34 mrtvých. Vlády těchto států samozřejmě protestují. Světe, div se,
Konečně došlo k tomu, že hnutí poslední generace z Německa už se nebude přilepovat k silnicím. Trvalo jim jen 2 roky, než přišli, že to není úplně efektivní. Od března ale budou volit jiné formy protestu, takzvaná shromáždění neposlušnosti. No tak to jsem teda zvědavej. Evropská unie přichází s aktem o umělé inteligenci. Chystaná pravidla by měla omezovat tyto nástroje tak, aby víceméně nebyly zneužívány podobným způsobem, jako to dělá Čína. Akt musí odhlasovat ještě Evropský parlament v dubnu. Jo, berem jim práci! Americe připraví zákon o bezpečnosti dětí na internetu. K tomu si pozvali hlavy největších sociálních sítí. Šéfa Instagramu a Facebooku Marka Zuckerberga senátoři donutili se dokonce omluvit za smrti dětí, které psychicky nevystály nátlak algoritmů sociální platformy nebo šikanu od jejich obyvatel. Německá firma Mahler přišla s exoskeletem, který připomíná moderní rytířské brnění. Nepotřebuje napájení, zvyšuje nosnost uživatele a hlavně nabízí plátování, které zastaví i kulku z pušky. Že by začátky power armoru? Vesmírný šrot může být časem velký problém. Čím víc ho je, tím větší šance, že něco na oběžné dráze bude trefeno opravdu rychlým kusem železa a také se rozletí. Zkrátka čím víc šrotu, tím víc šrotu. Proto vznikl japonský startup Orbital Lasers, který chce dostat na dráhu satelit, co bude šrot ničit výkonnými laserovými paprsky. Piu piu a je po problémech. Embracer propustil 97 lidí ze studia Eidos Montreal a tím pádem zrušil vývoj dalšího titulu Deus Ex série. Podle dabera hlavní postavy Rama Jensena je to ale jiný příběh než o něm. PlayStation měl další konferenci, během které představil spoustu novinek. Můžete se tedy těšit na remake Silent Hill 2, zahrát si už nyní zdarma Silent Hill's Short Message, nebo samozřejmě doumat nad tím, co zase Hideo Kojima požil, když vymýšlel druhý díl Death Stranding. Joker, co střílí kytarou, what the f***? Fanoušci Metra by taky mohli ocenit chystaný prequel k prvnímu dílu ve VR-ku s přídomkem Awakening. No a nyní to nejlepší z československého Twitche. Co to je? Co to je? Odevídej se. Co mám dělat? Co mám dělat? Já nemám baterku. Byla tam někde baterka u ní. A, oh, nice. Kde je? Já si říkám, ty vole, jak je možný, že za mnou neběží. Papa, já teďko odejdu a ty s tím vůbec nic neuděláš. Mňum, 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 mňum. Prohrála proti dveřím 2x, ona je tak hloupá. Připočítejte hroznou grafiku, často špatné pěvecké výkony a máte hru, která šla pouze podojit úspěšnou reality show. Dovolená, zlomek jednoho léta, starosty Meta je dovolená. Když si řekneme ráno, za co to ano je. Ještě než budem pokračovat. Jak se vypíná členství? Promiň. Nevadí. Ten blbeček spadl. Dobrý, zhoďte ho z toho okna. Nebudu se k tomu vyjadřovat. Absolutně se k tomu nebudu vyjadřovat. A few moments later. Stream sniper! Hajzle, pojď sem! To je sráč, ty vole! Dobrý, už jenom 51. Teda fakt to... herdin, ty vole. Ježiš, pojďte zprasit herdin. Jsi pro vás, hajzlové. Pojďme na herdina. To je smrt. Ježiš! Kurva. Do p***e mama, skurvenej! T***,
Ten kokot stále žije, mama! Já idem ho zajebať, toho skurvy syna. Dobre, čau. To je v piči! To je v piči normálne! Je. Yeah. O, dobrý. Ty vole, Nikila se nezdá, ty vole, ta se činí. Ta zase tak jako nehapá. Podstěnil jsem jí. Ale co? Co tu děláš? Co tu děláš? Ty vole! Vlak zepředu, vlak! Zepředu, vlak! Já si bojím, že před náma jede vlak. No jede vlak, jede vlak! No ono to nejede! Piči! Zastav! To nejde to! Zastav! Zastav nebo chci brev, dělej zastav a vyskoč! Jsem, to je v pohodě, nemůžu to tady nechat, ani za hovno. Ty krámo! To je prostě stejně kámo vtipný, jak prostě toho Pokémona chytíš tak. Hoši? Hoši? Já mám pocit, že si vidím prsa zevnitř. Čau Terry, bavíme se o zubařích. Já si pamatuju, že oni mě uspali jako jednou u někci. Takový to, počítejte od 10 pozadu, jako 10, 9. A pak jsem dostal jako druhou. To se děje. Prosím vás, my jsme vás uspali moc brzo, nemůžete si přelíst na tu postel, my vás nemůžeme uníst. Tak jsem pak dostal druhou u někci, až... Tak možná proto ti trpas. Proto ti trpaslíčci. No přátelé, já vám velice děkuji za zhrnutí dalšího Week of Legends. Samozřejmě děkuji všem, co naházeli klipy po mojí výzve minulý díl. Vážím si toho, bylo toho hodně a profiltrování. Ale ten úmysl se počítá, takže děkuji, doufám, že budete pokračovat. Já se s vámi uvidím opět ve středu. Hodně síly do pracovního týdne, mějte se krásně a ahoj. Dobrá komunita je to, co streamera tvoří. Když tu bolí nebo hoří, tak ho vždy podpoří. Vždycky v chatu může najít emotikon lásky. Nad loupou otázkou sedí a trhá si vrásky. Dobrá komunita je to, co streamera tvoří. Když tu bolí nebo hoří, tak ho vždy podpoří. Vždycky v chatu může najít emotikon lásky. Nad hloupou otázkou sedí a trhá vrásky. Dobrá, to by stačilo.